Tak ještě jednou dobrý den. Myslím, že se už nemusí představovat. Každý ví, že jsou se nejkrásnější obce. A v nejkrásnější obci samozřejmě zpívají i nejkrásnější mužáci. Často slýchám, že pro mladí říky, nebo mladí nám říkají, že už jsme staří, nebo dříve narození, tak pro vás máme jedno překvapení, že i když máme nějaký věk, tak zpíváme s láskou v srdci a máme radost z těchto písniček. Jedna bude taková, bych řekl, neúplně hračovská, ale bude určitě z lásky. Přeju vám krásný poslech.